Dobrý večer ze Znojma, vítejte u dalšího přímého přenosu z mezinárodní hokejové soutěže EBEL. Nadstavbová část se dnes přehoupne do druhé poloviny a znojemští Orly na svém ledě vyzvou italského soupeře z Bolzána. Obě mužstva se utkala v úterý v jižním Tyrolsku a i když Pucher a Spol vedli po první 20-minutovce 2-0, nakonec prohráli 2-3 po nájezdech, takže čeští Orly dnes mají italským liškám hodně co oplácet. Ale teď pozor na americkou lineu v týmu Bolzána na ledě. Pozor, Palmieri před brankou se k němu dostal odražený kotouč a americký útočník přesně trefuje horní roh z znojemské branky a Bolzáno se tak dostává do vedení 1-0. 4,5 minuty z první třetiny odehrány. Rána od modré, kterou vyslal Brandon Bell. A to znamená, že Bolzáno vede ve Znojmě 2-0. Ale málo pohybu, je tam málo pohybu. Yellowhorn, Trivino rychle hnedal Ondreje Šedivého. Ale ten nestihl ten puk trefit. Yellowhorn. Šedivý, ale přihrávka musí, ale ještě velký tlak a je to gól! Ten puk tam poskakoval v brankovišti a nakonec končí za zády Jaroslava Hýbla. Přiznám se, že si nejsem jistý, kdo tam ten puk dotlačil do sítě. Myslím, že Ondřej Šedivý střelal a nevím, či ještě Corey Trivino náhodou. Ještě udržel David Bartoš ten puk v moci a Ondřej Šedivý teď může. A našel dobře Davida Bartoše, ten hledá Jana Lattnera, ale jeho pokus míří mimo. Heger. Bolzáno. Chvíli později, ale pozor, tady Ondřej Šedivý! Dostal se sám před Hýbla a to byla možná tyčka nebo zákrok. Myslím, že tam byla tyčka. Potom pekne posunul puk Ondrejovi a škoda, že sa to skončilo gólom. Marek Biro teď na útočném výletě hledal před brankou Ondreje Šedivého a ještě tam přijel David Bartoš, který vyrovnává na 2-2. Veľmi podarená akcia Mareka Bira, zobral puk, myslím, že nás svetne za bránou a prešiel celé ihrisko, nahodil to pred bránu a tam Ondrej Šedivý dorážal a potom Bart to dal, myslím, že nad betom brankárovi. Partner. Patrik Novák ještě dává na Ronala Tomasa, ten se dostal úplně sám před Hýbla, pak tam ještě mohl zakončovat Patrik Novák, ale trošku štěstí chybělo teď domácím hokejistům k tomu, aby střelili třetí branku. Roman Tomás. Jeho střelecký pokus, který Hýbl pouze vyrazil před Lubomíra Štacha a ten posílá domácí hokejisty 21 vteřin před koncem trestu Gandra do vedení. Petr Pucher tam dal pěknou nahrávku Romanovi a Roman vystřelil a Štachy byl správný čas na správném místě a dorazil to. Přihrávka rukou, Pucher, ale nedostal se k němu, ale Roman Tomás ještě zachytil tu rozehrávku a je to gól! Patrik Novák zvyšuje na 4-2 zaváhání italského týmu v rozehrávce, které znamená, že Patrik Novák zvyšuje na 4-2. Dobrá práce Romana Tomasa, zachytil puk a pěkně nahrál Patrikovi a ten nekompromisně zakončil. A je pokus o střelu Palmieriho, který byl úspěšný a americký útočník tak dává druhou branku v tomto zápase a snižuje na rozdíl jedné branky. Tam Patrik mal zakrytý výhled, myslím, že ani tu střelu neviděl, tak. Tohle byla nepříjemná střela, která tam velice nepříjemně se odrazila a nakonec
zaplachtila za záda Patrika Nechvátala, což znamená, že 3 minuty a 40 vteřin před koncem Bolzano vyrovnává. Libor Šulák teď ve útočném výpadu a bude to trestné střílení. 2 minuty a 12 vteřin před koncem bude mít Libor Šulák možnost trestného střílení. A Libor Šulák proměňuje! Libor Šulák propálil Jaroslava Hýbla a 2 minuty a 12 vteřin před koncem opět posílá domácí hokejisty do vedení. Libor to zakončil chladnokrvně. Pěkná střela. Teď to bylo velice nepříjemné, nepřehledné. Patrik Nechvátal pořádně nevěděl, kde ten puk je. A tady Ondřej Šedivý. A je to gól. 11 vteřin před koncem Ondřej Šedivý po přehrávce Korryho Trivína. Dává na 6-4. A 11 vteřin před koncem už by se muselo stát opravdu nevím co, aby Orly toto utkání nedotáhli do vítězného konce. Na vlastním ledě porazili Bolzano a to se teď také stává. A znojemští Orly tak zůstávají jediným neporaženým týmem v základní hrací době v nadstavbové části. A do tabulky si připisují další 3 důležité body. Cleo TV Live Broadcasting.